Ahoj všichni, já vás vítám u našeho prvního videa, který se bude jmenovat něco jako Best Friend. Tak. A já se jmenuji Aneta a tohle je Sabina. Ahoj. A budeme si dávat otázky, na které musíme odpovídat a budeme si za to zapisovat body. A kdo bude mít nejméně bodů, tak ten sní lžičku z kořicového cukru. Začíná. Dobře. Kdy jsem se narodila? 4. listopadu 2000. Jo. Mám bod. Kolik mi je? 14? Jo. Dobře. Kolik mám sourozenců? 5 sourozenců máš Mhm. a jmenujou se Martin, Sára, Markéta, Nikola a Lucka. Jo. Kolik let se známe? 1. září to bude rok. Jo. No počkej, si píšu já. Takže ty. Kde jsem se narodila? Narodila ses v porodnici No. v Českých Budějovicích. Jo. Sorry. Takže kdo se mi líbí? Standa. Ano. Příjmení říkat nebudu, to je moc osobní, víš, Anetko. Tady. No, řekej. Takže jak se jmenuje můj synovec a kolik mu je? Je to Domča, je mu 4 a je mega roztomilej. Ano. Úplně. No dobrý. Takže můj nejoblíbenější zpěvák nebo kapela. Takže je to Izzo a to Blackwood. Jo. Jakou příchuť mám nejradši od Bubble? Takže příchuť je to jabková. Jablečná. Jablečná. Želé jablečný a jahodový kulečky. Jo. Takže kolik já mám sourozenců a jak se jmenuji? Takže máš 3. Michala, Román a Kačena. Jo. Který předmět ve škole mám nejradši? Volnou přestávku, hodinu volna, anebo výtvarku. Výtvarka. Jsem dobrá. Moje nejoblíbenější barva. Tyrkysová. Jaká je moje nejoblíbenější barva? Modrá. Ano. Takovou tu, jak má na hlavě, víte? Kdyby se mi nelíbila, tak ji tam nemám. No, přesně. Kam já chci jít na školu? Na učitelku mateřské školky. Pekárnu. Ano, je to tak. Jaká je moje oblíbená kytka? Růže. Jo. Dobré. Jaký je můj nejoblíbenější fotbalista? Messi. Je to 1. Ne, je to 10, ale je to 1. Takže jaký je můj nejoblíbenější film? Tvůj nejoblíbenější film je Klidný Janek. Klidný Janek. Ne. Krutý a neklidný. Ne. Tak jaký? Mrtvý a neklidný. Klidný a neklidný. No. Takže ne, no. Kdy jsem se narodila? 6.6.2001. Ještě pamatuju. Co mám ráda za sport? Ona má ráda gaučing a... Ne. Gaučing a Ne. televizor Ne. a... Jo, a plavání. I když jsem jí teda v životě nevěděla plavat, jo.
Ona se jenom potápí a tady jak mají ten bazén, tak ten je tak malý, že chodí po dnu a říká, že plavá. Ne, já plavu, někdy si zaplavu, někdy tam zase chodím. Furt tam chodíš, jo? Jo, protože tam jsou děti a nic nemůže. Takže napiš bod. Tobě nebo mě, já nevím, tobě. Ne, Ne, no. dělej. Takže Jo. teď ta nejoblíbenější vzpomínka nebo zážitek, takže začínej. Takže je to nakupování v Českých Budějovicích u ty kadeřnice, ale nejlepší je asi, když jedeme na Bubble a pak si děláme selfiečka. But first, let me take a selfie. Ne, ale v těch Budějcích, jak jsme nakupovali, tam byl prostě úplně takový dobrý jogurt, ale který se jmenoval Kunínek a mě prostě nic jiného nenapadlo, než mu dát jméno Kundínek. Takže z našeho jogurtu Kunínek jsme vám vytvořili jogurt Kundínek. Dobrou chuť. Ne. A moje nejoblíbenější vzpomínka s tebou je... Já nevím. Jo, prostě my jsme se s její ségrou a s jejím přítelem koukali na horor. Na přítele nemá. Markéta má přítele. Jo, Markéta! No. Vypadlana. A prostě tam, když byl prostě v tom baráku duch, tak to tam začalo smrdět. A my jsme pak šli do pokoje a tam to příšerně, ale příšerně začalo smrdět. Tak jsme se báli prostě, tak jsme Já ne, to ona. A chtěla mi pustit krtečka. tak jsme poslouchali Krtečka a pak Ferdu Mravence. Takže tak. Takže doufám, že se vám video líbilo. Ještě to s tou skořicí ty video. Fajn. Takže si začneme body. Kolik? Kolik jich máš ty? Kolik ty? 9. Proč jako musím vždycky prohrávat, to není fér. A kolik jich máš? 8. O, jeden zase. Dobrou chuť. A ono to je docela dobrý. Tak já se dám pak taky. Ne, ať ti to sežeru. Ne. Já jdu pro novej. Tam jich je. Už je tam nosný. Počkej, já to zkusím taky, jo. Já můžu říkat. Asi dám trošku. To je nechutný. Je to náhodou dobrý? Hotovo? Jo. Jo. Takže ahoj. Takže ahoj, doufám, že se vám video líbilo a nezapomeňte dát like, nebo koment, nebo odběr. Případně. My se loučíme a pac a pusu Vaneta s Sabinou. Pa.